Výsměšné gesto fotbalisty Davida Limberského po vstřeleném gólu v Příbrami bude řešit Česká fotbalová asociace, a to už zřejmě ve čtvrtek. Fotbalová asociace tvrdila, že jediným důvodem, proč se nemůže incidentem zabývat, je chybějící stížnost kohokoliv. Proto ji dnes podala za všechny slušné fanoušky televize Nova. Tohle už Limberský opravdu přehnal. To si řekl každý slušný fotbalový fanda po nedělním zápase v Příbrami. Kritika se na něj sesypala ze všech stran. Plzeň se od něj distancovala, fandové ho odsoudili, jen fotbalová asociace nic. Aby se tím fotbalový svaz mohl zabývat, potřebuje k tomu podnět. A protože zatím žádný nedostal, rozhodli jsme se podat podnět my jménem všech slušných českých fanoušků. Takže jdeme na to. Dobrý den. Potřebuju pana Richarda Bačka, šéfa disciplinární komise, nebo někoho z jeho komise, jestli tady je. Jenže nebyl nikdo, a tak se čekalo a telefonovalo. Počkáme, už se to řeší. Nakonec mi nezbývá nic jiného, než nechat podnět na recepci. A dostanu na to nějaký potvrzení, jestli jsem tady nechal, nebo ne? Máš moje slovo, že to dostane. Disciplinární komise samozřejmě tento podnět jako každý jiný posoudí. Pak na základě disciplinárního řádu rozhodne, jestli zahájí disciplinární řízení nebo nezahájí. A to se dozvíme už ve čtvrtek. Podle nás ale David Limberský svým chováním porušil minimálně dva články stanov asociace. Co je ale pozitivní, je to, že se konečně rozhoupala reprezentace. Vedení si pozvalo Limberského na kobereček. Do konce týdne vydáme tomu postoji jak fotbalové asociace, tak národního týmu. A ještě jedna novinka. Limberský nebyl ve voze sám. Podle webu Express.cz s ním seděl při nehodě v autě i plzeňský fotbalista Ondřej Vaněk a další dva muži. Martin Pouva, televize Nova.